Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je europoslanec za SPD, pan doktor Ivan David. Pane doktore, vítejte a jsem rád, že jste i přes tuhle strašlivou dopravní situaci dorazil k nám do studia. Dobrý večer. Dobrý večer, tak situace bývají i horší, i dopravní, no ale jel jsem sem třikrát tak dlouho než obvykle. No, ale hlavně, že jste dojeli v pořádku. Teďka nejdůležitější věc asi, kterou já tady vidím, je snaha Evropské unie, Evropské komise, pokud budu říkat nesmysl, mě upravte, o to zrušit to právo veta. Ono to tam se nejedná o právo veta, ale to je to hlasování ve shodě a oni to chtějí změnit na hlasování prostou většinou. Co by to znamenalo a jak to vypadá? Je to trošku složitější, nebo řekl bych podstatně složitější. Tak povídejte, proto se na to ptám. Zaprvé, snad žádný z těch návrhů, který obsahoval tento návrh na změnu smlouvy o Evropské unii a změnu smlouvy o fungování Evropské unie, to jsou dvě různé smlouvy, tak prakticky žádný z těch bodů tam nebyl poprvé. Všechno už se projednávalo, všechno už někdo navrhl v Evropském parlamentu a všechno prošlo. Všechno prošlo a já pak vysvětlím, proč se nedívám na to tak skepticky, ačkoliv jsem tedy spoluzakladatelem a prvním předsedou organizace českých skeptiků. Sisyfos, protože ta situace se mění. Mění se zřetelně, nepozoruju to jenom já, mění se nejen v Evropském parlamentu, ale i v těch jednotlivých státech tam sdružených. Prostě s tím, jak lidé postupně chápou, jaká je reálná situace a kam to směřuje. A chápou to tak, jak my to vidíme od začátku mnozí, takže ta situace se vyvíjí. Ten návrh obsahoval kromě toho práva veta, o kterém se nejvíc hovoří, a ve skutečnosti je to tak, že vlastně různými formami většin se hlasuje dneska skoro o všem v Evropské radě. Jo, to je hlasování v Evropské radě, kde zastupují jednotlivé členské státy představitele těch států, tedy premiéři. Když se jedná o nějakých specifických otázkách, tak tam samozřejmě jsou ministři těch jednotlivých oblastí, případně jejich poradci, takže v té radě se o řadě věcí, z nich některé jsou výlučné pravomoci Evropské unie, tak se o nich hlasuje většinově už dávno, ale ještě některé zbývají, jsou věci, které vůbec nejsou v pravomoci Evropské unie, jako například zdravotnictví nebo daňové otázky. Evropská unie si to chce přivlastnit a pak jsou věci, které jsou částečně jaksi v kompetenci Evropské unie a z těch, za jejichž, kde za ztrátu práva veta jednotlivých členských států nebo jejich představitelů bojuje část Evropského parlamentu, to je oblast zahraničních věcí, takzvané obranné politiky, která zahrnuje i snahu vytvořit armádu Evropské unie. Já se pak o tom zmíním. Myslím si, že to je důležité, aby to lidé věděli. A potom je to otázka sankcí. To znamená, aby se nikdo nemohl spěčovat vyhlašování sankcí vůči nějakému státu, konkrétně zejména Rusku, ale nejenom Rusku. Takže to jsou ty tři hlavní oblasti, o které teď jde. Čili není to nějaká přelomová záležitost, je to jenom další posun tímto směrem, který v podstatě zbaví státy svrchovanosti, protože těch oblastí, ve které se rozhoduje na národní úrovni, ubývá. V podstatě ty národní státy už mají pozici těch, kteří jsou teda povinni vykonávat
nařízení Evropské unie a implementovat směrnice Evropské unie tak, aby byly zahrnuty do jejich zákonů. A pokud to včas jak si neimplementují, tak v tom případě jsou sankcionováni, a to tak, že platí docela významné pokuty. Takže je zřejmé, kam tedy Evropská unie směřuje. Tento návrh byl jaksi komplexnější. Těmi navrhovateli byl bývalý předseda vlády Belgie, který byl 8 let předsedou vlády. Je to takový typ Špidla, řekl bych. Já jsem... Máte na mysli Franka Timmermanse? Ne. Verhofstadt. Jo, Já jsem jaksi asi urazil předsedu delegace Vlámu v naší frakci, protože jsem řekl, že nechápu, jak někdo takový mohl být tedy v Belgii 8 let předsedou vlády. A do té doby jsme jaksi klidně hovořili a po této mojí zmínce se jaksi odvrátil a začal mluvit s někým jiným o něčem jiném. Prostě asi tím to není milé. Je to zvláštní postava. A kromě toho to navrhovalo 5 Němců, a to tak, že jeden byl z lidovecké frakce, jeden byl z liberální frakce Renew, jeden byl socialista, a jeden byl z frakce levice a jeden byl zelený. Jo, takže oni se takhle dohodli, že tedy aby jakoby reprezentovali celé spektrum Evropského parlamentu, tak budou jaksi ve shodě toto navrhovat. Ten návrh obsahoval celou řadu dalších věcí, jak jsem řekl, většině z nich už se tedy s úspěchem hlasovalo. Čili opakovaně se o ní hlasuje prostě proto, že sice prošli, ale nedostali se jaksi k realizaci. Jo, takže jako jedna z podstatných věcí například je zavedení takzvaného evropského občanství. To znamená, že když přijde imigrant, tak by dostal občanství Evropské unie, aniž by ho nějaký stát jako měl zájem mu poskytnout své občanství, čili aby se potom mohl tedy volně pohybovat po celé Evropské unii. A kdo by mu to dával, to občanství? No, je totiž představa, že Evropská komise by se změnila na takzvanou evropskou exekutivu, tedy vládu, která by měla teda ministry a tak dále, jako že by z toho skutečně udělali tu čtvrtou říši, stát v podstatě, kde by ty členské státy ztratili zbytek své svrchovanosti, nerozhodovali by už vůbec o ničem. Takže to bylo záměrem. No a proč? Je to samozřejmě důležité, já to nespochybňuji, ale ten návrh neprošel v poměru 450 ku 200, jak to je obvyklé, ale prošel v poměru 291 ku 274, čili rozdíl byl 17 hlasů. To znamená, že kdyby se 9 poslanců rozhodlo jinak, tak by to neprošlo. A byla tam značná absence a ještě velmi mnoho poslanců se zdrželo hlasování. Což tedy v evropském, takže kdyby se to počítalo jako u nás, tak by to neprošlo, ale v Evropském parlamentu, když se někdo zdrží hlasování, tak jeho hlas se nepočítá. Jo, takže některé návrhy projdou, jsou schváleny, ačkoliv pro ně nehlasovala většina hlasujících poslanců. Demokracie jak vyšitá? No, je to zvláštní, já jsem už tady o tom hovořil, že mají takový zvláštní postupy, který asi by se u nás neuplatnili, ale úplně nejhorší ze všech je to, že je běžné, že oni ty pozměňovací návrhy, o kterých se bude hlasovat,
dají někdy i několik minut nebo 20 minut před hlasováním. A to u nás by jako nebylo vůbec možné, na to by prostě sněmovna nepřistoupila. Tam je to celkem běžná věc, protože oni se tímto snaží dostat všechny do časové tísně a takhle manipulovat. Čili zajímavé je, že přestože tam byli zástupci vlastně pěti frakcí ze sedmi, tak polovina lidovců hlasovala proti, dokonce i nějací socialisté, polovina liberálů hlasovala proti, všichni konzervativci a všichni členové naší frakce Identita a demokracie hlasovali proti. Jo, takže a část levice hlasovala proti, jo, třeba Kateřina Konečná. Jo, čili za poslance za Českou republiku, kterých je 21, tak prohlasovali jenom 4. Kteří to byli? Byli to Piráti a poslankyně Maxová. Bývalá sociálně demokratická. No, bývalá ANO, zvolená za ANO, která přišla do socialistické frakce. Ano. No a dokonce i Charanzová se zdržela jenom. Jo, někteří poslanci nehlasovali vůbec. Niedermayer byl proti, já jsem byl velmi překvapen. Já taky jsem překvapen. No, čili já si myslím, že oni už jaksi cítí, že se atmosféra ve společnosti mění a že stále více lidí si prostě nepřeje Evropskou unii jako stát, který bude mít zcela mimořádné pravomoci a který bude podléhat jaksi cizímu vlivu a my budeme jenom jaksi kopírovat. A platit. No a samozřejmě je tady ta, jak se zdůrazňuje, obrovská výhoda toho volného pohybu kapitálu, takže ten se volně pohybuje od nás směrem na západ. No. Takže a to ve značné množství, v tomto ohledu jsme na tom nejhůř celé Evropy, protože nejvíc se dá krást tam, kde je co krást. Jo. Z těch nejchudších zemí už takový výtěžek nemají. No. Pane doktore, jak se tam odráží v Evropském parlamentu ta změna nálady v Evropě? Dlouho byl Geert Wilders a jeho strana byli v podstatě jakoby neviditelní, neslyšitelní a najednou teď vyhráli volby. To samé se děje ve Španělsku, kde se dostávají skeptici, sisyfovci vůči Evropské unii, se dostávají stále více do popředí. Víme o tom, že protievropská AFD v Německu výrazně posiluje, ve východních zemích Německa jsou nejsilnější a jinak v celkovém počtu jsou druhou nejsilnější stranou. Myslím, jak že se... už jsou první tedy. Myslím, že jsou současně dokonce už, jo? První. Já, takže to znamená, že v následných evropských volbách, které jsou myslím, že 7. 8. června, ano. Tak že tito poslanci těchto stran ze západu dostanou se je tam ve mnohem větší míře. Ano. A já se chci zeptat na tu technikálii. Vy jste tady posledně, když jsme tady spolu hovořili, mluvil o tom, že je potřeba posílit frakci ID, tak, aby mohla blokovat určité návrhy, které tam jsou. Myslíte si, že teď, po těch volbách, příštím roce, by toho počtu těch nutných poslanců ID mohla dosáhnout? Protože AFD je taky členem. My jsme ten počet měli. Měli jsme 74 ano, poslanců. Ano, ale tam byla Anglie. Ne. Ti nikdy nebyli v naší frakci. Aha. Jo, čili Anglie, Britové byli mimo frakce. My jsme ten počet měli, ale někteří poslanci odešli k lidovcům. Finští poslanci odešli ke konzervativcům, takže někteří poslanci byli vyloučeni, takže se stali nezařazenými. To byli hlavně Francouzi, kteří přišli do tábora prezidentského kandidáta Zemmoura, takže my jsme prostě přišli, jestli dobře počítám, 8 poslanců.
7 nebo 8 poslanců a tím jsme ztratili tu blokační menšinu. Ale to samozřejmě není bezvýznamné, ale také podařilo se nám asi dvakrát ji docela užitečně uplatnit, tu blokační menšinu, ale samozřejmě nestačí to na přehlasování návrhu. Já bych ještě k tomu prvnímu tématu, co tady zaznělo, jak si dodal, že to, že to, toto prošlo v Evropském parlamentu, mnoho neznamená. Teda mluvím o tom odhlasování práva veta. Práva veta a těch dalších věcí, ano. Jako společná armáda, společný nákup zbraní a podobně. Takže to, že to prošlo v Evropském parlamentu, není překvapení. Překvapení je, jak malou většinou to prošlo. A podstatné je, že to ještě musí schválit Evropská rada, která se to zásadně týká. To znamená, že někteří představitelé státu by museli souhlasit s tím, že ztratí vliv, jo, čili to bude asi trošku složitější. A já si myslím, že to je taková trochu labutí píseň těch předkladatelů a těch, kteří dlouhodobě tyto snahy projevují, což jsou zejména socialisté, zelení a část levice a část liberálů, protože ta liberální frakce na jedné straně jsou tam zástupci ANO z České republiky a na druhé straně jsou tam zástupci progresivního Slovenska. Čili je to zcela jaksi rozpolcená frakce, asi tak zhruba půl na půl. Takže uvidíme, jak to dopadne, až se o tom bude hlasovat v Evropské radě. No a já jsem přesvědčen o tom, že řada poslanců, že my nevidíme průběžně, jak to dopadá, řada poslanců tím výsledkem byla překvapená a někteří by se přidali i na tu druhou stranu, kdyby věděli, že tedy nebudou příliš osamoceni, že to prostě vypadá takto. Osobní statečnost tam chybila. Ta chybí trvalé, protože ti poslanci jsou velmi opatrní, vůbec máme v Evropské unii velmi opatrné politiky, kteří patrně žijí v tom, že situace bude stále stejná, nehledají nějaká východiska do budoucnosti. Přitom my žijeme v přelomové době, kdy za několik málo let bude všechno úplně jinak a za nějakých 20 let jako budou pamětníci vykládat, jak to bylo a nikdy jim nebude věřit. Jo. Ta situace se mění zásadním způsobem a mění se velmi rychle. Mění se v řádu měsíců. Já jsem byl před 2 týdny v Lisabonu. To byla schůzka představitelů. Já jsem členem předsednictva, ale byl jsem tam rovněž. Nebyli to jenom předsedové a místopředsedové. Jednotlivých stran Evropské strany Identita a demokracie, protože ta nezdružuje jenom politické subjekty, které mají zastoupení v Evropském parlamentu, ale i další, které mají jaksi podobné postoje a názory jako z celé Evropy. No a hovořil jsem tam se zástupcem rumunské politické strany, která je součástí a oni mají přes 20% preference. Jo? Teď nejsou v Evropském parlamentu, ale teď mají přes 20%. Pocit, že tam je šance, že by se to myslelo. Ta belgická strana Vlámská, která je v naší frakci, tak v současné době je největší, nebo má největší preference v Belgii. O AFD jsme se zmiňovali, tam ty preference rostou trvalé. Hovořil jsem samozřejmě i se zástupci Portugalska, která byla hostitelem té akce. A ti zástupci Portugalska, v jejich čele je tedy muž, který byl v prezidentských volbách na 3. místě, tak ta je, myslím, druhá podle preferencí Portugalsku, zatímco tedy není v Evropském parlamentu.
Čili se tam dostane celá řada poslanců z různě významných zemí, počítá se se značným posílením ze strany Francie. V Itálii to bude naopak oslabení, protože víme, že jak si pan předseda Salvini tím, že vstoupil do vlády a tím, že se podařilo v současné premiérce získat na svoji stranu jaksi radikální nespokojence a poté, co byla zvolena, tak otočila a začala se naopak stavět velmi příznivě k těm změnám v Evropské unii, které vidíme. Takže změny tam budou, naše frakce určitě posílí, posílí zřejmě i frakce konzervativců, myslím, že tedy oslabí zelení, protože ten slavný Green Deal, který potlačili, se jaksi obrátí proti ním, vzhledem k tomu, že lidé už vidí důsledky, ale to, co vidí, je jenom taková ochutnávka, protože vlastně ty věci teprve se začínají prosazovat. Tady je taková představa, že když ten Green Deal nepomáhá klimatu a hrubě škodí průmyslu, zemědělství a poškozuje sociální situaci lidí, vede k zvyšování cen, zejména se mluví o energiích a potravinách, takže je potřeba se ho zbavit. A mluví se o tom tak, jako kdyby to bylo snadné. Ono to snadné prostě není, protože stále ještě ho podporuje většina a tyto procesy řídí úředníci, kteří mají trošku jinou mentalitu, ty se chovají podle toho, jaký dostali pokyn a ty pokyny se nemění. Takže tyto problémy se budou prohlubovat, už teď vidíme důsledky a lidé už to nemohou přehlížet, čili jsou to věci, které jsou vidět. Zrovna tak je to v otázkách migrace, že lidé stále víc vidí ty důsledky. Já teď, jak jsem byl v Bruselu, kdy to bylo, no to bylo vlastně tento týden, tak tam byl takový hluk, já jsem byl v hotelu u hlavní třídy a tam byl značný hluk, protože tam pořád jezdili požární auta, sanitky, policie, jezdili tam večer, když jsem tam přijel, v noci mě probudili a ráno, když jsem odjížděl, tak tam pořád jezdili policie. Co se tam dělo? No to já nevím, ale bylo to blízko centru města, kde žije většina imigrantů a kde jako zjevně tam byly požáry a bylo tam zranění, protože je to zřejmé z toho, kdo tam přijížděl. Jo. Tady se to tam nepsalo ani slovo. A, no, tam se o tom taky možná jako psalo málo, ne, že by to chtěli tajit, ale pro ně už je to rutina, oni už jsou na to zvyklí, tam to nikoho nerozrušuje, protože je to prostě skoro každou noc. No, já jsem právě, možná, že to bylo na popud toho, co se tam vyprávěl, co se sám zažil, tak jsem dneska četl, že nějaká belgická členka parlamentu belgického, ona je původem Iránka, 48letá dáma, která tam hovořila v belgickém parlamentu velice tvrdě proti migraci a jasně tam řekla jednu věc. Pokud Evropa, tedy Belgie a Evropa se řádně nepostaví proti té migraci, tak zanedlouho tady v podstatě se stane to, co se stalo konkrétně v Iránu po té jejich revoluci, kdy ze sekulárního státu se stala tvrdý muslimský nebo islámský fundamentalismus. Takže získala, jak jsem se dočetl, ohromný aplaus, takže ona se ta situace trochu mění. No, já bych řekl, že u těch imigrantů z těchto zemí, kteří přišli v dobách před jednou generací, dvěma generacemi, tak to byli lidé s úplně jinou mentalitou. Ano. Byli to lidé, kteří pocházeli ze středních nebo vyšších vrstev, měli vzdělání a v těchto západních zemích se často velmi dobře uplatnili, dosáhli významného postavení. No a teď, když přicházejí imigranti, kteří jsou
agresivní, kteří nevzbuzují sympatie, no tak oni vlastně jsou vnímáni jako, že jsou z té etnické skupiny a je na ně pohlíženo samozřejmě úkosem. Jistě i na ty dobré tedy. I na ty, kteří tam, ale úplně stejné je to přece s Ukrajinci. Ano. Ti, kteří se tady tvrdou prací jak si prosadili a postavili na vlastní nohy, tak z nelibostí pozorují ty, kteří sem přicházejí, aniž by jak si projevili nějakou mimořádnou snahu, tak jsou zvýhodňováni. Ale toto platí obecně po celém světě, takže prostě ti, kteří přicházeli před jednou, dvěma generacemi, tak mají úplně jinou mentalitu, než ti, kteří přicházejí v současné době. Pane doktore, zajímalo by mě ještě teďka trošičku technikálie Evropské unie. Potom vysvětlím proč. Nebo to řeknu rovnou. Já jsem se doslechl, mluvil o tom pan Jindřich Reichl, tady u mě v rádiu řekl, že zvažuje, že bude kandidovat do Evropského parlamentu. Když jsem ho tady měl potom asi za měsíc znova, tak jsem se ho na to zeptal. A zeptal jsem se ho, jestli chcete, pane Reichle, ovlivňovat dění v České republice, tak byste se měli usilovat o dostat do sněmovny a ne utíkat do Evropského parlamentu. Načež teďka nedávno, a já jsem to dostal, já jsem to nevěděl, ale dostal jsem to od našeho posluchače natočený na nějakým videu, tak on prohlásil, že by v případě, kdyby uspěl ve volbách do Evropského parlamentu, že by tam řekl Evropskému parlamentu, co si o nich od plic myslí, a pak by rezignoval. Já jsem tehdy, když jsem na tu otázku, co na tom říkám, řekl, že od vás vím, že tam je jednou za čas minuta, tak za tu minutu asi od plic tam nemůže toho moc říct. Ale tak, když se hodně soustředíte a hodně škrtáte, tak se můžete proškrtat jaksi k velmi výraznému projevu za tu jednu minutu. Ale kdyby se tam dostal za koho jiného, než za svoji politickou stranu ano, pro ano. A řekl by něco od plic, tak to absolutně nikoho nezajímá. Jo, všechna ta sdělení, která tam slyšíme, jsou určena domácímu publiku. Proto i lidé, kteří velmi dobře mluví cizími jazyky, tak mluví ve své rodné řeči. Jo, ne tak piráti, jo. Piráti mluví anglicky tam jako tu jednu minutu, protože si asi myslí, že je to teda určeno pro jaksi celosvětovou veřejnost. Ale jinak se všichni snaží jaksi ovlivnit mínění v té zemi, z které pocházejí. Jasný, ano. Jo? A kdyby poté odešel, tak by tam za něj nastoupil někdo jiný ze strany pro, tedy. Jo, je to hypotetické, protože v podstatě je zhruba potřeba na jeden mandát zhruba 5%, a tohoto čísla pan Reichl nedosahuje. To já vím, ale směřuji k další otázce. Jak to vlastně je? Hypoteticky si řekněme, budu kandidovat já, abych nikoho nenapadal, do Evropského parlamentu, a protože budu mít dost příznivců, tak se tam dostanu jako jediný, nebudu zařazen do ničeho. Já tam budu měsíce, dvakrát za dva měsíce tam řeknu po minutě, co si myslím o Evropské unii, pak se vzdám mandátu a dostanu ten důchod, nebo ty výsluhy, nebo jak se to na ty odměny. No, já se vám přiznám, že se o to moc jako nezajímám, jo. Ale myslím, že asi 3,2% za rok dostane člověk, který tam skončí jako k důchodu, jo. Takže kdyby tam byl dva měsíce, tak asi nedostane nic, jo, z toho. Jo, takže. Tak, ale jinak se tam myslí ne to. Jdeme na další téma, co se týče Evropské unie. Náš pan premiér, bývalý premiér Babiš, podepsal ten migrační pakt. On jeden odmítnul, ale druhý se stejným tím, v podstatě, protože to dělá Evropská unie vždycky, tak tam byl nějaký jiný název a bylo to totéž. Zeptám se asi takhle. Tehdy se říkalo, že podle toho, co podepsal Babiš, tehdejší premiér, takže nám Evropská unie může dát
šílené sankce za jednoho nepřijatého migranta, tak asi 250 tisíc korun přepočtu. Platí no, je to pořád, to, nebo to... Je to asi 480 tisíc. Jo, je to tedy... Ještě víc. No, je to 2000 euro. Jo, jestli si to dobře počítám. No. A to platí furt? To platí pořád, no. Ale zatím se to nerealizuje. No a samozřejmě, když někdo říká, že kvóty neexistují, tak kvóty samozřejmě existovat musí, protože jinak by se nedalo spočítat, jako koho, kolik migrantů vlastně máme přijmout, odečíst od toho ty, který jsme přijali, a za ty ostatní zaplatit. Že? Takže jako samozřejmě kvóty se předpokládají. Ale je potřeba říci, že řada velkých zemí, která má velký příliv migrantů, s nimiž si nevědí rady, tak jsou velkými příznivci toho přerozdělování. Čili to skoro určitě v Evropském parlamentu projde. Jo, protože ano, například členka Aspen institutu, premiérka Itálie Giorgia Meloni, ano. Tak ta je velice proto, aby se přerozdělovali migranti ze zemí, kde mají přemigrantováno, do zemí především střední a východní Evropy, kde jich je minimum. Ano. Ona to prosazuje. No není divu, teď je to členka Aspen institutu, proto já jsem byl velmi skeptický, když se jásalo, že tam bylo zvoleno. No, jako nejenom to, ale Itálie taky patří k zemím, kam přichází nejvíc nových migrantů, ano, pochopitelně. Ano. A já nevím, jestli jsem tady o tom mluvil, ale já jsem byl na Lampeduze. Nemluvil. Byl jsem na Lampeduze se zástupci naší delegace, byli jsme se podívat, jak to tam vypadá, protože se říkalo, že tam počet imigrantů dosáhl 14 tisíc, zatímco celá populace tam je asi 7 tisíc, jo, čili nebo 6 tisíc, že tam je víc migrantů než domácích obyvatel. Taky jsem četl. Tak ta Lampedusa žije převážně z turismu, nebo žila, teď už tam právě z tohohle důvodu jezdí jenom Italové, protože jak jsme zjistili, ta situace vypadá jinak. Já jsem si představoval, že jsou tam obrovský tábory, v kterých prostě dlouhodobě žijí obrovské množství migrantů. My jsme tam přišli jsme do toho tábora a nebyl tam ani jeden migrant. Jo. A tábory tam měli? Ano, ale na Lampeduze v té době nebyl ani jeden migrant. Jo, protože to se dělá organizovaně tak, že tam najednou připluje několik tisíc migrantů, ty se dají do toho tábora, kde jsou teda jaksi velmi primitivní podmínky hygienické ubytovací, jsme měli zakázáno fotografovat a já jsem stejně fotografoval, jak mám ve zvyku, ale moc se mi to nedařilo, protože tam bylo málo světla a tak. Ale provedou tam to, že s každým udělají pohovor, zeptají se ho, jak se jmenuje, on jim něco řekne, protože nemá doklady, oni si to zapíšou, odeberou mu otisky prstů. Ptali jsme se, jestli někdo zkoumá jejich zdravotní stav. Neskoumá, to jenom když je někdo zjevně nemocen, tak se tím zabývají. No a když je takhle všechny jaksi prohlédnou, tak je naloží na loď a odvezou je do Itálie. Jo, takže jako ten tábor se rychle naplní a zase rychle vyprázdní. Jo, proto jsme tam nepotkali ani jednoho migranta. No a, ale měli jsme možnost hovořit se starostou Lampeduzy a starosta Lampeduzy říkal, že jako s migranty nemají žádné problémy, že migrace je přirozená záležitost, že ostatně celá populace Sicílie, která je jaksi nejbližší pevninou, abych tak řekl, když je to ostrov, takže vlastně pochází z migrací, různých vln migrací, takže je to všechno v pořádku, je to normální,
nijak jim to nevadí a jsou s tím zcela smíření a nemají s tím nějaký zásadní problémy. Že by tam chodili migranti po ulicích na Lampeduze, to nevidíte. Mají tam velmi dobře organizované záchranné akce, takže tam mají, myslím, 4 speciální lodě na záchranu tonoucích. Jo, takže když se dozvědí, že někde někdo tone, tak se tam vypraví, vyloví ho a přivezou. Takže jako ta situace vypadá trochu jinak, i než jak oni vykládají, i než jak jsem si to představoval, že to tam vypadá. Jo, čili je to takhle, jak popisuje. Jo. Takže svoji jsou tam v podstatě ty Lampeduzani v klidu. Lampeduzani jsou celkem v klidu, protože ty migranti se přes ty 2 řady vysokých plotů s osnatým drátem nedostanou. A pak je odvezou. A tam je vypustí mezi lidi. Ano, a jako pan starosta říkal, že to mají hrozně těžký, protože musí se dostat přes celou Itálii až těm příbuzným, který mají v Německu nebo v Holandsku. Nebo v Rakousku. Pane doktore, vy jste byl teďka v tom Bruselu, ve Štrasburku nebo Bruselu? Teď jsem byl v Bruselu. Bruselu. Jak se tam, já jsem četl, že Nizozemsko patřilo k takovému základu stability Evropské unie a příjmu migrantů, protože to bylo stanovisko Evropské unie, a najednou tam vyhraje Geert Wilders, který je jasně protimigrační a je jasně proti eurounijní. Mělo to nějaké ty výsledky těch voleb v Nizozemsku, překvapivé teda, mělo to nějaký ohlas v Evropském parlamentu, jestli tam jsou nějací poslanci, nebo jaký byly tak, ohlasy? Tak vzhledem k tomu, že se prováděly průzkumy samozřejmě, tak jeho úspěch se předpokládal, ale nepředpokládal se úspěch v takovém rozměru. A myslím si, že to celkem, že to velmi citlivě vnímají všichni, protože to Nizozemí, jak si vypadalo, že tam se toho mnoho dlouho dít nebude. Nebo aspoň navenek to tak je vidět. Ti, kteří znají velké, jaksi značné podrobnosti o jednotlivých zemích, tak asi věděli, že se k tomu schyluje, ale jaksi běžně taková informace nebyla rozšířena. Takže samozřejmě to všichni vnímáme jako velké povzbuzení a také to pochopitelně působí na veřejnost, která si říká, no tak to už asi nejsou jenom nějaký jednotliví nacisti, fašisti, ultrapravice. Já myslím, my jsme nazýváni ultrapravice, já teda se tak jako necítím zrovna, abych tak řekl. Je to bizarní, já sedím úplně napravo, takže podle poslance Koleje jsme z Pirátů, jsme ultrapravice, že sedíme vpravo. Jo. Takže já jsem největší ultrapraviča, když sedím úplně napravo. Takže to samozřejmě je velkým povzbuzením a je to, řekl bych, takovou jaksi ukázkou toho, kam ta situace směřuje. Ale i třeba v Dánsku došlo k značnému zpřísnění podmínek pro imigraci, takže očekáváme, že inspirováni tímto budou povzbuzeni i politici v dalších zemích. Jo. A někteří, kteří zastávali opačná stanoviska, tak taky změní, aby se udrželi u moci. Prostě se mění názory podle požadavků voličů, že jo? No, tak jsou 2 typy politiků. Jedni jsou politici s kompasem, to jsou ti, kteří vědí, kterým směrem chtějí jít a snaží se prostě dosáhnout svého cíle bez ohledu na překážky. No a pak jsou takzvaní politici s gyroskopem nebo prostě s radarem, kteří hlavně se vyhejbají překážkám. Jo. A dneska politiků s kompasem je velice málo, většina z nich má ten radar a pečlivě sledují, jaké mají mít názory a o co se mají snažit, aby uchovali svoje vlastní postavení. Nemají žádný
konkrétní cíl. Jo, mají cíl, aby byli u lizu. Aby byli tím, čím jsou. No a to je, myslím si, že tito politici budou mizet a budou nahrazováni politiky s kompasem, protože po těch změnách, které teď právě očekáváme, jak si bude obrovská snaha potom se zorientovat v situaci. Takže přijdou ti, kteří budou říkat, půjdeme tudy. Ano. A ne ti, jako počkáme, vydržíme, teď vlastně se nic zvláštního neděje, že všechno je v podstatě v pořádku a je to přirozené. Pane doktore, jako lékař, tady se teď rozvířila debata o tom, já už jsem se o tom hovořil s Tomiem Okamurou, který si to nechal zpracovat týmem, takže tady o tom hovořil docela podrobně, ale jedná se o tu směrnici WHO, Mezinárodní zdravotnické organizace, která v podstatě chce nařizovat jednotlivým státům, nikoliv jenom Evropské unie, protože to je celosvětová organizace, ale státům světa, a nadřídit sama sebe jejich ministerstvům zdravotnictví a ovlivňovat v podstatě jejich postup a přístup k zdravotnictví. Já jsem se tam taky dočetl u nás na mainstreamu dokonce, že v podstatě by se mohlo vyhlásit pandemie bez ohledu na směrná čísla té které země, ale jenom rozhodnutím toho předsednictva nebo předsedy WHO. Původně se říkalo tady na alternativě, že se to muselo dokonce v listopadu podepsat a kdo se na to k tomu nevyjádří, jako by to podepsal, což jsem říkal, že je nesmysl. Jak vy se díváte na tuhletu snahu WHO ovlivňovat v podstatě život v těch zemích? No tak vlastně předchůdkyně WHO vznikla na základě zkušeností s epidemiemi a to proto, aby chránila námořní dopravu. To byl úplně jaksi první podnět, jo, protože bylo velké nebezpečí, že do nějakého přístavu prostě připluje loď plná námořníků nakažených nějakou nemocí. Cholerou nebo něčím jiným, nebo že tam jsou krysy nemocné morem a podobně. Ano, tak je tam mor. Takže to byl původní důvod vzniku této organizace, což je nepochybně obrovský pokrok. Ano, to jo. Samozřejmě, že postupem času se začaly zabývat vlastně nemocemi obecně, nejenom infekčními, i jinými otázkami souvisejícími se zdravím, zejména s takzvaným veřejným zdravím, to je jaksi hygiena, preventivní akce a podobně. A samozřejmě epidemie. Myslím, že existuje šest sekcí jako územních Světové zdravotnické organizace. Ta evropská sídlí v Kodani. Když se podíváte na ty budovy, v které sídlí, tak to je teda podle mého soudu značně předimenzováno. Hmm. Evropská unie nezůstává pozadu, tak si vytvořila vlastní úřad, který je úplně k ničemu, protože v podstatě jenom dubluje jaksi činnost WHO. No a jsou tady zjevně jaksi ambice zasahovat i globálně. Viděli jsme to zcela nepochybně na covidu, kde já jsem původně byl skeptický k tomu, že tam existuje nějaký záměr tedy poškozovat populace zemí, kde se vyskytlo toto onemocnění, ale asi stále více dokladů svědčí o tom, že to nebyla úplně náhoda. To, že se někdo snažil jaksi zbohatnout na vakcínách, to je běžná věc, tím nechci říct, že by se mi to líbilo.
Ale ten obrovský rozměr, kdy těch vakcín bylo vyrobeno a nakoupeno podstatně více, než kolik bylo reálně potřeba, to žádná náhoda není. Jo. To je obrovská jaksi manipulace. A někdo mi přičítá to, že jsem propagoval vakcinaci. To je nesmysl. Skutečností je, že když jste se mě vyptal jako první, co si myslím, že bude s tou epidemií, tak já jsem řekl, že už nikdy nezmizí a že ji zarazit může vakcína. A to bylo v době, kdy žádná vakcína nebyla. Jo. Já se to pamatuju na ten rozhovor. Ale to, co oni pak jaksi vyrobili a distribuovali, ty vakcíny, ty jaksi nefungují jako vakcíny, ty se tak jenom jmenují. Ano, ale nejsou to vakcíny, jo. Přesně tak. Takže to není nějak v rozporu s tím, co jsem řekl. No. Takže bohužel jaksi toto infekční agens, abych řekl, má takové vlastnosti, že obecně je problém najít účinnou vakcínu, ale to, co oni jaksi použili, se jeví jako velmi nebezpečné a něco teda, co způsobilo spoustě lidí závažné zdravotní problémy a někdy i smrt. Takže v okruhu našich známých. No. Dokonce i smrt v okruhu našich známých. Ano. No. Člověk, který byl o 10 let mladší než já, nebyl nikdy nemocný a dostal, ještě se vychloubal, že měl 3 dávky a najednou začal mít ohromné problémy, plicíně zemřel na embolii. Jo, bude se to mladší. Ale zeptám se, pane doktore, co říkáte tomu, že oni chtějí WHO dokonce mít centrální přístup k jednotlivým chorobopisům jednotlivých lidí, aby mohli kontrolovat, jak na tom je populace. No já odmítám naše zákony, české zákony zatím pořád ještě platí a tvrdí, že osobní záznamy lékařské karty jsou soukromou záležitostí, která není k nahlížení kde komu. A já odmítám, aby to mohlo WHO mi koukat, jestli tady jsem měl covid, nebo jestli jsem měl tady, já nevím, rakovinu. Tak pravděpodobně zneužití se blíží tedy 100%, protože samozřejmě je zájem řídit lidi a jejich činnost a případně třídit a manipulovat s nimi. A k tomu jsou potřeba informace. No. Takže jaksi současná doba technicky umožňuje přístup k obrovskému množství informací a to sebou nese zásadní riziko. To je fakt. A já si myslím, že bychom měli být maximálně opatrní a něco takového prostě neumožnit. Ono, Slováci už řekli premiérem Ficem, že oni tohleto smlouvu s tou WHO nepodepíší. Naši se zatím nevyjadřujou, ale podle jejich prezidenta Pavla, tak ten by se tomu nebránil. To znamená, že zase se budou jednat o lidech bez lidí a my to zřejmě podepíšeme, takže... Tak všechno má své důsledky a všeho do času, jak se říká. No, takže... Aby to nebylo nenavratitelné. Jako nenavratitelné, pokud budou ta data jednou zpřístupněna, tak už někde budou kolovat. Tak, no, ano, ale ano. To je přesně to, co nemá být umožněno. Stejně tak je to samozřejmě s elektronickou volbou, protože ta vlastně prolamuje tu zásadu, že volba je teda přímá, tajná. Ano, ano, ano. Protože není jasné, kdo vlastně ve skutečnosti volí, což v současné době je velice obtížné jak si zneužít, protože každý se musí prokázat nějakým dokladem. Samozřejmě, že to může být jeho dvojče, které přijde s tím dokladem a něco řekne, ale to prostě jsou zanedbatelné možnosti. Samozřejmě, že s těmi daty se manipuluje, ale ten rozsah těch manipulací je v řádu jednotek procent, podle mého odhadu. Jo, to je třeba to, že
to, že část těch lidí, kteří tam dohlížejí na volby, se jde na večeře a ti druzí to spočítají, jak potřebujou. A to se prostě stává, takovýhle věci. A nebo se taky stává, to vím. Nebo že ty lísky natrhnou, čáru udělají. No, tak... nebo tam dají víc preferenčních hlasů. Ano. Takže... To nám popisovali naši posluchači, kteří jsou členy. To se děje, dá se to... Občas se to děje. Dá se to do jisté míry jako tomu bránit, nedá se tomu 100% zabránit, ale jak říkám, odhaduju to na jednotky procent, což nemusí být úplně bezvýznamné, ale v případě té elektronické volby to mohou být desítky procent. Přesně tak. Může to zcela zvrátit výsledek. Tak, pane doktore, vy budete mít 10leté výročí Nové republiky. Ano. A dostal jsem od Lenky Procházkové za úkol, abychom se o tom zmínili, tak jestli byste mohl vysvětlit, co se bude dít v rámci těch oslav desetiletých. Ano, my to budeme oslavovat 6. prosince. Na svatého Mikuláše. No a budeme si tam prostě promítat záběry z videí hosta Nové republiky. My jsme také hovořili teď před tímto pořadem o tom, že tady zmíním, že teda mi vyjde kniha jako rozhovor se mnou s tím, že druhá část je prostě výběr některých mých článků. Má to přes 300 stránek a bude se, já to budu podpisovat 19. prosince od 14:00 ve vinárně 2 deci na Vinohradech v Americké ulici. Takže každý, kdo tam přijde, tak tu knihu může dostat zdarma a bude o to stát, tak ji podepíšu. A ta desetileté výročí se bude konat kde? To ještě upřesníme. Já. Takže ještě něco k tomu? K tomu už asi... Tak mám ještě čas, tak já se vás zeptám. Já jsem se dozvěděl, aniž bych někde šmíroval, ale dozvěděl jsem se to od jednoho našeho hosta, že jste byl nominován do evropských voleb karlovarským sdružením SPD. Pane doktore, já jsem tady při té příležitosti řekl, že si neumím představit, že byste nekandidoval, protože vás považuju, ale já se s ním nějak netajím, za nejlepšího europoslance od vzniku, od našeho vstupu do Evropské unie v roce 2004. Protože ač tu politiku sleduji poměrně pečlivě, tak nikdy jsem neslyšel poslance, který by tolik a fundovaněji hovořil o tom, co se děje v Evropské unii, než vy. Takže ta nominace Karlovarským krajem znamená, že byste se měl dostat na volitelné místo do evropských voleb příštího roku. No, znamená to tolik, že bych se měl dostat na kandidátku. Jo, protože samozřejmě těch míst na kandidátní listině je 21. Ano. Takže malé kraje mají jednoho nominovaného a velké kraje mohou mít dva. Mm-hmm. Takže tím to tak nějak vychází na těch 21. Samozřejmě, že je to na zvážení, protože těch nominovaných je podstatně víc než těch volitelných míst. Takže to bude jaksi předmětem nějakého dalšího jednání. Každopádně, vážení posluchači, vy, kteří posloucháte naše pořady a znáte názory pana doktora europoslance, pana doktora Davida, tak je jasné, koho budeme kroužkovat, protože i při eurovolbách se kroužkuje. Ano. Takže je to celku jasné. A může se i přeskočit, takže to je jasné. Jinak, já osobně jsem tvrdil jednu věc, vzhledem k tomu, že po Evropě, ale i v České republice sílí nálady protiunijní, protože Evropská unie nás zničí, ničí nás zatím,
Takže by mohlo mít SPD víc než dva poslance, jako to bylo před 5 lety. A myslíte si, já jsem to odhadl, a teďka budu možná trošičku neskromný, ale já jsem to odhadl, že při dobře vedeném marketingu a kampani by mohlo mít SPD 4 poslance v Evropském parlamentu. Myslíte si, že to je nerealistické? Já jsem slyšel takové číslo, jako že to je možné. Jak si upřímně řečeno, při minulých volbách nám jen omálo tedy unikl třetí mandát. Protože ty strany, které získají nad 5%, jestli to teď jako nekomolím, tak získají mandát. Potom, když se jaksi přidělují ta zbylá místa, kde už teda nejsou celá ta čísla. Ano. Čili uvidíme, jak to rozložení bude vypadat. Je jaksi výrazná dynamika změn a jaksi z libostí opakuji výrok pana poslance Alexandra Vondry, který po volbách na Slovensku řekl, že každé další volby jsou hororem. Každé další volby jsou hororem, protože on zdůrazňuje, on má opravdu rád Evropskou unii a on si nepřeje, aby Česká republika jaksi zpochybňovala jaksi pevné místo v této organizaci a aby sledovala ten směr, kterým nás vede Evropská unie. Čili myslím si, že těch hororů pro Alexandra Vondru bude teď přibývat. Jo. Dalším hororem bylo to Nizozemí teďka. Ano. A to já jsem, pardon, že vám skáču do řeči, prvé jsem to zapomněl říct, já jsem četl vyjádření Herta Wildersa a on tvrdil, že má důkazy o tom, že i když vyhrál volby poměrně výrazně, takže mu bylo elektronicky odebráno 2-3%. Ale hlavně byly odebírány procenta stranám, které by přicházely v úvahu jako koaliční partneři. A těm to bylo schválně odebíráno, takže to manipulace, jak se říká, se děje všude, ale není možný. Tak jako u nás to je zvláštní, že TOP 09 získala 90% hlasů jaksi emigrantů, kteří mají české občanství, tak kdyby získali 20%, tak řeknu, je to hodně, ale 90% to je jaksi velmi nepravděpodobné. Jo, takže ten vývoj je takový, že jaksi ti představitelé stran současné koalice budou mít velký problém, aby získali srovnatelné množství zástupců, protože všichni se soustředí samozřejmě na české národní volby, ale upřímně řečeno, ty do Evropského parlamentu jsou svým způsobem důležitější, i když tam tvoříme jenom 3% jako Česká republika, protože tam se tvoří ta politika. Přesně tak, ano. Tam se tvoří ta politika, ale jaksi zájem o volby do Evropského parlamentu není velký. Mezi voliči není velký, je to chyba. Protože o těch našich zástupcích je poměrně málo slyšet a jaksi nejsou tak známí a jejich názory tak frekventované ve veřejném prostoru jako u poslanců domácích. Takže samozřejmě nezbývá, než vyzvat naše občany, i když nemají rádi Evropskou unii, nebo snad právě proto, aby k těm volbám šli. A volili kandidáty SPD jakožto členy frakce ID, která je výrazně proti tomu šílenství, co zavádí Evropská komise. Ano, ale musíme jaksi objektivně říct, že i v naší frakci jsou delegace, kde si ti zástupci nepřejí vystoupení z Evropské unie a ten důvod, proč si to nepřejí, je zřejmý, že
že v těch zemích, z nichž pocházejí, naprostá většina voličů si přeje setrvání v Evropské unii, protože těm zemím to přináší výhody. Jo, například ten kapitál od nás proudí právě tam. Jo, čili, a oni to vědí a vědí, že by tím se určitě nezvýšila jejich životní úroveň. No a ti poslanci i z naší frakce samozřejmě si nechtějí znepřátelit část voličů, kteří sice s nimi souhlasí, ale současně by chtěli být v Evropské unii. Jo? Čili je to trochu je to složitější. No, totiž představa, že by se Evropská unie mohla reformovat, je naprosto nesmyslná, protože zaprvé o tom vždycky hovoří naši poslanci před volbami do Evropského parlamentu, ale to je tak všechno, protože v Evropském parlamentu, pokud se mluví o reformě, tak je to v tom smyslu, jak jsme o tom hovořili na začátku, že by se jaksi ještě utužila v tom smyslu, že bychom jako členské státy měli nulové možnosti, jak si uplatňovat vlastní politiku. Tak vážení přátelé, první hodinka s panem europoslancem Ivanem Davidem uplynula. Já jenom upozorním, že můžete psát dotazy na pana europoslance, pokud jsem třeba na některý dotaz předem zase zapomněl, na telefon 731 720 756 a po přestávce ve 8:45 můžete i volat přímo do vysílání na totéž číslo. Pane doktore, my si teď půjdeme odpočinout dolů a dáme nějakou tu muziku, ve 8:45 se budu těšit zase naslyšen. Máme po přestávce, já vám ještě jednou přeji, pane doktore, dobrý večer. Dobrý večer. A vám, naši posluchače, se omlouvám, já jsem v první polovině nestačil říct ještě jednu otázku, která by mě docela zajímala a věřím, že i vás. Pane doktore, před časem byla, já nevím přesně kdy, byla pražská konference, celopražská konference SPD a to je jak známo, tak to je neveřejná konference a já jsem z té konference najednou na novinkách četl zápis, ve kterém se uvádělo, že nominaci do evropských voleb získal Jiří Kobza a Milan Urban, taky už u nás asi třikrát byl a bude zase. A vy, že jste nominován nebyl. A já jsem se o tom mluvil Jiří Kobza a já jsem se podíval, říkám, jak je to možný. A on poříkal, no protože už měl nominaci z Karlovarského kraje, tak by bylo zbytečně, by byl tady. Jak to tam vlastně vůbec bylo na té konferenci? No tak to samozřejmě, jak si můžu komentovat to, co se o tom psalo, protože jinak ta konference je uzavřená. No právě, jak se to dostalo vůbec k těm novinkám? Dostalo se tam snadno, protože dva funkcionáři SPD, kteří již funkcionáři nejsou, tak v době, kdy jsem byl zvolen, tak za mnou přišli s tím, že chtějí být mými asistenty. To je přesně řečeno, chtějí být placeni jako asistenti, abych byl úplně přesný. A já jsem jim to odmítl. Jednak je nepokládám za kvalifikované pro takovou práci, která je náročnější, než si kdo umí představit, asi kdo to nedělal. A jednak jsem již tedy asistenty měl vybrané, zkušené, kteří tam pracovali v předchozím období. No a tito dva výtečníci, jsem byl potom informován, že obcházejí jednotlivé pražské obvodní organizace a vysvětlují tam lidem, že David nemůže být, prostě nesmí být v Evropském parlamentu, protože nikdy nic pro Prahu neudělal a že tam má nekvalifikovaný asistenty, který nejsou z SPD, což je pravda, jako většina z nich není členy SPD, ale oni tam nejsou proto, aby tam dělali politickou práci, ale práci organizační. Takže a takovéto věci,
s tím, že tady byli, jsou domluveni s někým jiným, že asi jemu budou dělat asistenta. No takže i přesto mě tři pražské organizace nominovaly a ptali se mě, že to vždycky musíte s tím souhlasit, jestli souhlasím s tou nominací. Já říkám, tak ji nebudu odmítat, a ji sice nepotřebuju, protože jsem nominovan v Karlových Varech, ale řekl jsem, že tedy ano. No a nedostal jsem dostatek hlasů, abych byl nominován i v Praze, jo, ale já jsem v Praze nominován nepotřeboval být. A jaksi bylo to ovlivněno těmi, kteří tam roznášeli pomluvy a kteří potom to vynesli do nějakého plátku. Myslím, že to je... už si to nepamatuju. Nebyl to Deník N? Ne. Je to webová stránka, která má informovat Pražany o tom, co se děje v Praze. Jo. Já jsem na novinkách. Já jsem zapomněl, jak se to jmenuje, tak to převzal si Novinky. Oni tomu dali titulek, že SPD se o ničem jiném nemluví, se to jmenovalo. Jo. Takže aby to jako přitáhlo pozornost, no tak já to pokládám za naprosté darebáctví. Jo, prostě protože to je sbírka pomluv a navíc vynášení vnitřních informací, když všichni věděli, že ta konference je tajná. Je jasné, kdo to byl, protože ty formulace, které použil, které byly citovány, tak byly stejné, které použil tedy slovo od slova jako na té konferenci. Jo. Takže já jsem s tím, že moje vystoupení bylo negativní, jakože se nedá v Evropském parlamentu nic dělat, no to je nesmysl. Já jsem tam předtím vyslech sliby, co všechno budou dělat ti kandidáti, tak jsem uváděl na pravou míru, že co teda je a co není možné, že? Jo, jinak já si nemyslím, že bych se vyjadřoval negativně, ale nemám rád, když jako pan Reichl na Václaváku křičí, nedopustím, jako kdyby měl nějaký reálný politický vliv, a nic nedopouštět nemůže. Jasný. No každopádně to bylo nechutnost, že se to vůbec dostalo ven. Já se vám můžu přiznat, že já jsem věděl, že ta konference bude, ale bylo mi řečeno, že to je uzavřená, takže se žádný podrobnosti jako o tom nebudou šířit, tak jsem ji ani nechtěl znát, protože mi do toho nic není. No a pak jsem byl úplně překvapený, co se to tam vlastně dělo. A chvílku po té konferenci právě tady byl Jirka Kobza a já jsem si se ho ptal, co se to tam dělo, že to vůbec je možný. No a tu informaci o tom, kdo to vynes, tak jsem nedostal. Ale pak jsem se to dozvěděl zase od někoho jiného, vy jste mi to jenom teďka potvrdil, já samozřejmě ty dvě jména znám. A můžu říct jenom, že to byli bývalí předsedové nebo předsedové celopražské organizace, předseda místopředseda, si myslím, že to bylo. A bylo to v době, kdy se tam dělo to, že byli vylučováni lidi, kteří jim nešli na ruku. A ty mi to potom psali a já jsem to říkal teda předsedovi, Tomio Okamurovi, a nakonec tam došlo ke zrušení, znova obnovení tím, že tyhle ti lidé byli z toho vedení pražské organizace odvolání a předsedou se stal Josef Nerušil na místo pana Nováka. Tak aby bylo jasno, tak k takovým věcem dochází ve všech politických stranách. Prostě jakmile je někde nějaká moc, tak se lidé přihlásí, že by rádi na tom participovali. A zejména, když se blíží volby, tak najednou někteří lidé začnou být velmi aktivní, aby se dostali na čelné místo kandidátky a pak zase jich aktivita pomine. Jo. Takže to vidíme ve všech politických stranách. Je to v úzovkách normální a jako bohužel k tomu nechutnosti patří. No. Takže to jenom, protože jsme se o tom bavili tady s panem Jirkou Kobzou, takže jsem se ptal, vás se to týkalo, tak jsem se ptal jinak vás. Já pochopitelně proti těm, kteří by byli tak jako tak nominováni, jo, protože já jsem nevěděl, že jako tam bude nějaké hlasování jo, jako k tomu.
tak já jaksi nespochybňuji jejich kvalifikaci. Jo. No, vyšel tam z toho hlasování, vyšel... To bylo předem dohodnuto, jo, ale protože mě tři organizace nominovali a ptali se, jestli s tím souhlasím, tak jsem řekl, že ano. Ano, to no. Jasný. Protože já vím u vás, že chcete být zase v Evropském parlamentu, když to máte rozdělanou práci, že? No tak já bych ještě uvedl trochu na prvou míru, jste říkal, že jsem nejlepší nebo nejaktivnější. Z mého hlediska a z hlediska našich posluchačů, ano. Jako ono je to tak, že řada těch poslanců tam dělá jaksi práci, jsou velmi aktivní, zejména když jsou tedy ve frakcích, které jsou skutečně vlivné, jo, protože naše frakce je vyloučena s tím, že je proti nám kordon sanitér a navíc tedy nedosahujeme toho počtu, abych jaksi jsme mohli někoho přehlasovat. Takže z těch vlivných frakcí někteří poslanci tam tráví velmi mnoho času aktivně a snaží se minimalizovat ty škody, které tam hrozí. Jo. Jo, ale často jsou z frakcí, které ty škody sami prosadily. Jo. Takže to je jako když Alexandr Vondra teďka, a to je zásluha nepochybně, se mu podařilo prosadit, aby se zmírnil ten návrh Euro 7 na novou normu, na jaksi obsah výfukových plynů v automobilech. Toho šlechtí, ale jako on je z ODS a pan předseda ODS Fiala jaksi zelený úděl podporuje, jo. Takže to si potom hrajeme na hodného a zlého policajta. Jasně. Tak jdeme teď na otázky, které jste nám poslali v SMS-kách. Tak, první z nich. Dobrý večer, pánové. V zahraničních médiích jsem včera četla, že ombudsmanka apeluje na odvolání von Leyenové. Víte o tom něco? A jde se té babi, co likviduje Evropu, zbavit? Hezký večer, Silvie z Ústí nad Labem. No tak to jsem neslyšel. Já taky ne. Ale ombudsmanka Evropské unie, je to Irka. Její jméno jsem teď zapomněl, Mac něco. A je to zřejmě velmi zajímavá osobnost, protože ona získala velkou podporu, když se tedy hlasovalo o jejím dalším setrvání v té funkci ombudsmanky, a ona patří k těm, kteří trvají na tom, aby se vyšetřily jaksi okolnosti hromadného nákupu vakcín a podobně. A vzhledem k tomu, že prakticky vše nasvědčuje tomu, že se tam zřejmě jednalo o činnost, kterou by se dalo nazvat jako kriminální, tak a že zatím je paní předsedkyně von der Leyenová, tak mě celkem nepřekvapuje, že právě tato ombudsmanka trvá ve smyslu svých kompetencí na tom, aby se konalo. Já jsem taky se dočetl, že na těch vakcinách vydělal strašně moc manžel paní von der Leyenové. Na tom participovala jeho firma. No ano, tak samozřejmě se na tom jaksi přiživilo spousta lidí, ale hlavními beneficienty byli tedy akcionáři těch farmaceutických firm, který teda... Takže paní Silvie, ano, ta ombudsmanka zřejmě, je to rozumná věcka. Tohle přesně nevím, tuhle informaci, ale mě to nepřekvapuje. Ano. Dobře. Tak, jdeme dál. Dobrý večer, mám dva dotazy. Za prvé, kdo bude schvalovat pandemickou smlouvu, když jsme předali kompetence pro vyjednávání Evropské komisi? No, jako to samozřejmě není tak jednoduché, protože to bude předmětem dalšího jednání a Evropská komise tyto věci vyjednává a navrhuje. Jo. Ta má jaksi výhradní kompetenci jaksi navrhovat, ale to neznamená, že to je v přenesené působnosti, že to i schvaluje, jo. Že to prostě sama od sebe
jak si prosazuje. Takže uvidíme, jak se to vyvine. Já si myslím, že vzhledem tedy k tomu, jak teď se věci rychle vyvíjí, tak se může stát, že to spadne pod stůl. Když by se to stalo, protože tady Tomio Okamura tvrdil, měl to od svých poradců pečlivě zpracované, že sice to schvaluje pouze vláda, neprochází to sněmovnou, schvaluje to jenom vláda, která ani nemusí o tom schválení informovat poslaneckou sněmovnu. A já se teda ptám, pane doktore, to si to na tu demokracii hrajeme, a nebo to není demokracie, ale je to demokratura, co tady máme. Protože jestliže se něco jedná, co by se dotklo každého jednotlivého člověka v této zemi, tak její zákonitý zástupci ve sněmovně, ať už jsou jacíkoliv, tak nemají právo o tom rozhodovat. A rozhodne o tom, já nevím, nějakých 16 lidí za 10 milionů. No tak to prostě uvidíme, jak se to vyvine. Přirozeně to není něco, co bychom si představovali, že se takovýmhle způsobem má dělat, ale prostě to uvidíme a teď dochází, jak říkám, k prudkému vývoji a je dost možné, že i to, co už bylo jaksi schváleno, odsouhlaseno, nakonec nebude realizováno, nebude to platit. Jo. Takže... Tak, ke mně se napadla otázka. Tomio Okamura, ale i další opoziční politici, a to i mimo parlamentních stran tvrdí, a já s nimi souhlasím, že Evropská unie je nereformovatelná. Že Evropská unie nikdy nepřistoupí na to, aby se vrátila do doby před Lisabonskou smlouvu. Což je v podstatě ekvivalent Evropské unie, Evropské ústavy. Myslíte si, že by se Evropská unie a její předsednictvo, které bude nové po volbách, ta komise, že by se mohla nějakým způsobem zličtit a že by se mohla reformovat? Jsem tady hovořil o tom, jak vnímám ty typy lidí, kteří dnes rozhodují. Jo. To jsou lidé, kteří jsou opatrní, aby si nepoškodili vlastní kariéru, čemuž se celkem jako nelze divit, ale je to trošku málo, asi bychom od nich čekali víc a musíme od nich chtít víc, protože bude třeba se zorientovat ve složité nadcházející době. Ale jaksi představa, že by došlo k nějaké reformě i po volbách, myslím, je nerealistická, prostě proto, že všechno tvoří a předkládá úřednický aparát Evropské komise. Ten je pořád stejný. Jo, a ten je pořád stejný, tam je kontinuita. A i když budou jiní komisaři, tak i kdyby ten komisař měl jiné úmysly, tak bude, jak se říká, výsledkem na cizím území. Jo, protože je naprosto závislý na těch, kteří jsou mu formálně podřízeni. Jo. To prostě je v každém podobném úřadu, to tak vypadá, jo? Takže pokud si sebou nepřivede celou řadu spolehlivých lidí pro klíčová místa a nepodaří se mu najít vhodné záminky pro vyhození těch škůdců, tak se nic nezmění. No, ale situace je taková, víte, že existuje služební zákon, že i když někdo škodí, tak je nevyhoditelný. Jo? Čili nedovedu si to představit. A hlavně neexistuje žádný systematický zájem. Jo? Neslyšel jsem nikde, pojďme změnit Evropskou unii, už se to nějak přehání, Green Deal nám škodí. Jo? To jsem neslyšel. Ale co jsem slyšel, a byl jsem tím i překvapen, protože jsem členem zemědělského výboru, že v zemědělském výboru vlastně tento týden ten čas běží tak rychle, těch akcí je tolik, že těžko vnímám čas, ale bylo to v úterý, tak v pondělí a v úterý, tak ti poslanci začínají měnit své názory, začínají být kritičtí, jo, začínají jaksi oponovat, zřejmě teda pod tlakem jaksi občanů vlastních zemí,
Jo, čili já to vnímám a to nebylo, jo, přestože jsou to často provozovatelé nebo vlastníci zemědělských podniků, tak oni říkali, no my vítáme zelený úděl, je to krok správným směrem, musíme být ambiciózní, musíme dosahovat cílů, nesmíme dovolit nic, co by bránilo dosažení těch cílů, tak najednou začínají ty jednotlivosti kritizovat, protože na ně dopadají. A problém je v tom, že my přece potřebujeme politiky, kteří vidí daleko dopředu, předvídají vývoj a pokud ten vývoj je nepříznivý, tak se snaží mu zabránit. A máme politiky, kteří kývají. Jo, to je k ničemu. Jo, a uvedu to na jiném příkladu. Opět se tam mluvilo, to je téma v poslední době setrvalé, o dovozu, předtím se mluvilo o nutnosti vývozu obilí z Ukrajiny, teď se hovoří o dovozu zemědělských komodit z Ukrajiny, což postihuje ty sousední země, které zprostředkovávaly ten vývoz z Ukrajiny. Tak nakonec ty zemědělské produkty zůstaly u nich, jo, zůstaly v Polsku, v Rumunsku, na Slovensku, v Bulharsku, i v České republice v nějaké míře. No a v celé Evropě ovlivnily ceny, jo, čili ceny šly hluboce dolů pod úroveň nákladů, zemědělské podniky krachují, v těch státech jsou zásoby obilí přesahující 200%. A teď ti poslanci říkali, no my přece musíme pomáhat Ukrajině, která byla tak zákeřně agresivně napadená, bez vyprovokování, musíme jim pomáhat. No ale na druhé straně nemůžeme dovolit, aby nám sem z Ukrajiny dováželi obilí, kukuřici, cukr, slunečnicový semínka, kuřata v obrovském množství. To nejde, ale pomáhat jako jim musíme. Ještě. Ale ať to vozí někam jinam, ne k nám. Až teda německý poslanec za zelené řekl, jako mě tady překvapuje ta úzkoprsost, co tady máte, teď přece my musíme té napadené Ukrajině pomáhat, tak nějak se musíte vyrovnat s těmi problémy, které tam máte, jo. Tak já jsem mluvil po něm a řekl jsem, že to vnímám jako jasný návrh, že to všichni mají vyvážet do Německa, jo, ty produkty, když teda, aby Němci dokázali, že nejsou úzkoprsí a vyrovnali se s tím, že tam padají ceny a sklady jsou plný jaksi zboží pochybné kvality, jo. Takže a řekl jsem, tak ne, jak dlouho dopředu tady ty politici vlastně uvažujou, jo. Teď přece bylo evidentní, že když se to vozí přes rumunský přístavy, takže to nebudou vozit do Afriky, protože by se to tou dopravou prodražilo. Jo, takže spekulanti to skoupí, to bylo naprosto jasný a najednou to každýho překvapuje, tak jak ty lidi uvažujou dopředu. No a jestliže prosazujou, aby Ukrajina se stala součástí Evropské unie, tak to bude setrvalým stavem. To se sem bude dovážet v obrovském množství pořád. Tady prostě zaniknou zemědělské podniky v Polsku, v Rumunsku, v Bulharsku, na Slovensku, jenom prostě proto, že někomu se jaksi politicky ta situace hodí. Jo? A říká, jak to, že nám tady komise jenom konstatuje stav, kolik se dovezlo cukru a jak poklesly ceny a takovýhle věci. Proč nám tady komise neřekne varianty vývoje? Za prvé Ukrajina vyhraje, co se bude dít? Ukrajina prohraje, co se bude dít? Teď oni by byli přece schopni s těmi informacemi, co mají nám jaksi předložit analýzu předpokládaného stavu. Oni to nedělají, takže až teprve, když to nastane, tak oni nám zase předloží nová čísla a všichni budou bědovat a stát před problémem. No co to je za politiky? Ať se jdou vyspat. No je to hrozný tam. Druhá část otázky.
Jak SPD bojovala, aby Česká republika odmítla změny mezinárodních zdravotních předpisů? Víte, o čem jsou? Děkuji za slušné odpovědi, píše Míra. O tom jsme se bavili, to je ta smlouva z VHO. No, jako to je věc, která je na spadnutí, no tak je, jako můžete o tom mluvit, můžete o tom psát, to se děje, ale jako až se o tom bude hlasovat, tak se o tom bude hlasovat, jo, teďka se o tom... Každopádně proti tomu, ale hovoří SPD v naší sněmovně neustále, jo. No jistě. A frakce ID i v Evropském parlamentu. Problém je, že se Světová zdravotnická organizace zásadním způsobem proměnila a začíná prosazovat kroky, které jaksi poněkud připomínají snahu o jaksi depopulaci v některých zemích. No. Jo, takže za těhle okolnosti se samozřejmě na její činnost musíme dívat trochu jinak. Další otázka. Dobrý večer. Itálie je země s největším počtem migrantů. Když to chtěl Salvini zarazit, tak ho italská justice stíhala. On to stíhání není zastaveno. Tak na co si stěžují? Píše Pepa z Ostravy. A ještě jednu tady má. Tomio Okamura vždy tvrdí, že se podlídka tvoří ve sněmovně. Pan David tvrdí, že se podlídka tvoří v Evropské unii. Tak jak to vlastně je? Pan David je jednoznačně nejlepším českým europoslancem. Pepa z Ostravy. Pane Pepo, to jste rozuměl. Politika České republiky přímo se tvoří ve sněmovně, no. Ale ta evropská, která to ovlivňuje, ta se tvoří v Evropě. Tak na to pan doktor Pavlík zmínil. No jistě, já jsem nekonstatoval, že by se o ničem nerozhodovalo v poslanecké sněmovně, tam se třeba rozhoduje o rozpočtu a do toho nám zatím Evropská komise nemluví. A žádné nařízení, jaký máme mít rozpočet, neexistuje. Ale prostě těch věcí, o kterých se opravdu rozhoduje u nás, ubývá. A jak si je podceněn význam Evropské unie, no. Ale jako fakt je ten, že my tam máme 3% poslanců, jako Česká republika, a navíc někteří podporují to, co nám škodí, jo. Tak především Piráti jsou na prvním místě, potom socialistická frakce, jo, část levice, nemohu to říct o paní Konečné, to ne, ale prostě významná... Ta se teďka pochlapila, ano. No, jako ona si to nemůže dovolit hlasovat s vlastní frakcí, protože by neuspěla doma. Ano, to je celkem. To je jednoduchý. Tak, dobrý večer, pánové. Mohu se pana Davida zeptat, zda Turecko ještě chce vstoupit do Evropské unie? Bylo mu to desetiletí slibováno. Děkuje Michal 62. No, je velký odpor proti vstupu Turecka do Evropské unie. Ale ono takže... i v Německu, když se vidělo, co tam teďka ty Turci dělají, že jo? No, takže je to samozřejmě jaksi oficiální deklarace, že jaksi... Na druhé straně je snaha, například opakovaná snaha z naší frakce, aby ta možnost pro Turecko byla zrušena přistoupení, ale je to celkem hypotetická otázka, protože to prostě není na stole. Jo. Ale do Evropské unie chce vstoupit řada dalších zemí a to nejsou jenom představitelé té země, to jsou občané, takže v Gruzii, v Arménii, v Moldávii, tam všude je plno modrých vlajek s hvězdičkami, protože ti lidé ve své naivitě si představují, že když vstoupí do Evropské unie a když se jich zeptáte, no my chceme vstoupit, abychom se měli tak dobře jako vy. Oni se domnívají, že západní Evropa chce přijímat nové země proto, aby jim prospívala. Ne, ona... jo, a dobře měla to, možnost dalšího drancování. No. To bylo dobře vidět, a už jsem tady o tom mluvil na té zprávě o Ukrajině, jak je teda postoupila v reformách, aby mohla být přijata do Evropské unie, tak v té zprávě vadilo, že Ukrajina pomalu privatizuje do zahraničních rukou a zdráhá se ve větší míře prodávat půdu. Ano. To byly hlavní výhrady. Vůbec nevadilo, že na Ukrajině tato chunta zakázala 11 politických stran, zastavila řadu novin, jako stíhá
stíhá novináře, o demokracii se nedá hovořit, to nevadí. To nevadí, to prostě není problém, ale problém je, že jako se zdráhá být vykrádána ještě víc. Ano. Tak dobrý večer. Neslyšel jsem začátek, ale moc by mě zajímalo, jak hlasovalo ANO minulý týden, minulý pátek v Evropském parlamentu. Děkuji, Milena. Minulý pátek, o čem se tam hlasovalo? Minulý pátek, to je asi omyl, to hlasování, o kterém jsme mluvili. No, tak to už jsme mluvili. Tak to bylo ve středu. To bylo ve středu a poslankyně Charanzová se zdržela hlasování a ostatní, pokud vím, byli proti všichni. No a říkám, zbývající. Ale mluvili jsme o tom ze začátku. Jestli má na mysli toto hlasování, protože v pátek se tam nehlasovalo. Nehlasovalo. Hlasuje se od pondělí do čtvrtka. Dobrý večer, vele vážení pánové Kapale a doktore Davide. Doufám, že vaše obhajova europoslance number one všech dob bude jen formalita, ale přál bych do týmu Jirku Kobzu a někoho od Trikolory, což by znamenalo propojení na celostátní úrovni a tím pádem jasný důkaz, že Super SPD je jednoznačným lídrem lidu. Co vy na to? Díky za vaši práci a přeju vám oběma všechno nejlepší za tu práci, která není jednoduchá, ale o to víc užitečná při osvětě národa. Klobouček smeká Bohdan ze Slezska. Tak mě se to týká, mě nepřísluší to komentovat. Já jsem si názor Bohdana ze Slezska vyslechl a dobře se to poslouchá, nebo je to příznivé hodnocení. Já, pane doktore, nevím, protože mám informaci o tom, že se zveřejní pořadí kandidátek až 3. prosince, takže já taky nemám ponětí, jak ta kandidátka bude vypadat, ale vím o tom, že už se teď v prosinci začne kampaň. No tak samozřejmě otázka, kdy někdo ji oficiálně oznámí, protože nikomu není bráněno v tom, aby jak si vystupoval, prezentoval své myšlenky, postoje a názory. A já teda taky s Bohdanem doufám, že tam bude i někdo z Trikolory na té kandidáce, protože to spojení s tou Trikolorou, která teďka jsem četl, pane doktore, poslední preference, tak předposlední preference byla o SPD druhá za ANO. Teďko to zase už zapikolovali, ale tam je jenom SPD a není tam zavedená Trikolora, tam měla asi 2,5%. Tím pádem, kdyby se to přičetlo, takže já si myslím, že to spojení s Trikolorou je velmi výhodné a myslím si, a říkám, nevím to, protože mi to ani nepřísluší a budu stejně jako vy s napětím čekat na zveřejnění ty kandidátky, ale jsem přesvědčen o tom, že v rámci té spolupráce by tam někdo z Trikolory měl být, nevím kdo, ale měl by tam někdo být. No já o tom samozřejmě nerozhoduji, protože se mě to týká. Ano, přesně tak, jasný. No, každopádně o vás nikdo nepochybuje. Protože kdyby tam nebyl Ivan David, tak to by byla rána do vazu všem příznivcům SPD. Dobrý večer, pane doktore, při vašem smyslu pro humor nemáte nějaký vtipný postřeh z Evropského parlamentu? Děkuji, Marian K. ze Severní Moravy. Veselou příhodu z natáčení. No tak já občas vykládám různé bizarní věci, které se tam dějí, jakože poslanec, který navrhoval zákaz orby v Evropské unii, tak se následně stal místopředsedou zemědělského výboru. Jo, slyšíme tam různé bizarnosti. Já jsem to vykládal profesoru Janu Kellerovi, který v předchozím období byl v Evropském parlamentu a vůbec jsem ho tím jako nepobavil ani nerozesmál, protože on mě přetrumfnul. Jo. A on mi říkal, že byl u toho, kdy se tam projednávalo to, že se předpokládá, že v budoucnu sexuální pracovnice budou robotky a že aby
ti muži, ty prostitutky uměle vytvořené nějak nezneužívali a nechovali se k ním hrubě, takže by měl být vytvořen pro ně odborový svaz. A to si myslím, že se těžko dá překonat. To se dá těžko překonat, ano. No, ale jako neuvěřitelný blbostí tam je opravdu k slyšení hodně. Aspoň vidíme, o čem se tam baví, co se taky zabývají. Že? Je to pravda, že dostávají úředníci Evropské unie zadarmo Viagru? Prosím vás, to já nevím. Já... Rozhodně se mi s tím nikdo nesvěřil. Já jsem to někde četl. Jdeme dál. Je. Dobrý večer. Je reálná šance se nějak vyhnout šíleně emisní normě Euro 7? Očekáváte normalizaci cen energií a ropy, nebo máme čekat ještě větší hrůzu, než jakou zažíváme dnes? Děkuji za vaši práci a těším se, zase, až zase přijedete do Valašského Meziříčí. S pozdravem Martin Kytka. Držím vám palce. No, děkuju Martinu Kytkovi. No tak ty ceny se vyvíjí na deformovaném trhu. Jo. A ten trh je deformovaný prostě proto, že ti největší hráči na trhu mají oligopolní nebo monopolní postavení, jo, takže se fakticky o žádném trhu nedá hovořit. No a my jsme byli geniálním rozhodnutím jaksi odříznutí od relativně levných surovin, no a tím pádem samozřejmě neseme důsledky jako snahy poškodit Rusko, který tato snaha poškozuje nás. Jo. Zatímco Rusko nepoškozuje, zatímco u nás je stagnace, tak v Rusku je přes všechno mírný růst. Jo. Gazprom zvedl se zisky o 23% po zavedení sankcí. Ano, no protože rostouply ceny a oni našli jiný odběratele a už se vracet nebudou. No. Ale jako pro zajímavost chci říci, že asi tak před nějakými 10 lety jsem organizoval vždycky jaksi veřejný diskuze, tak jsem pozval Jaroslava Baštu, aby pohovořil o Rusku. A potom v diskuzi jsem se optal, jak to tedy bude s tím dovozem těch jaksi ropných produktů. A on mě řekl k mému překvapení, že získal informaci, že do budoucna se s tím nepočítá, že se totiž neplánují investice do zastaralé infrastruktury na dovoz těchto komodit, ale že se plánují velké investice směrem do Číny. Jo, takže, a to už bylo asi před 10 lety. Ano, jo. Ano. Takže oni buď to předpokládali podobný vývoj, nebo prostě jsme se stali minoritním odběratelem ve srovnání s Čínou, což nepřekvapuje. Takže vlastně zájem tady udržovat ropovody, když se s nima do budoucna moc nepočítá, asi nebyl. Jo. Takže jako a navíc, jak říkám, korunu tomu nasadilo to rozhodnutí potrestat Rusko tím, že potrestáme sebe. Ano, ano. Jinak, když začaly ty sankce na Ruskou federaci a začalo se hovořit o tom, Spojené státy byly zásadně proti provozu Nord Streamu obou, tak tehdy jsem se dočetl, že čínská strana se obrátila na ruský Gazprom a na ruskou stranu, že jsou schopni urychleně postavit plynovody a ropovody, takže budou odebírat Číňané, že jsou schopni odebírat 100% těžby těchto fosilních paliv, a to včetně uhlí, do své země. Takže Rusové mohli být naprosto v klidu, že jo? No, tak oni jsou v klidu a samozřejmě, že jejich hlavní problém je to, že jich je málo na tak obrovskou zemi s takovými možnostmi. Jo. Proto se mi zdá bizarní, že někdo tady pořád vykládá o tom, jak Rus se nezastaví. No. Pro boha, jaký oni mají zájem, nemají. Jak si útočit na přelidněnou Evropu, kde nemají žádný odbyt, kde se k ním chovají nepřátelsky. A kde tady nic nemáme. A my tady nemáme, čím bychom jim prospěli, všechno, co jsme jim mohli nabídnout, tak získají jinde.
tak co by z toho jako měli? No, jo? No. To nedává vůbec žádný smysl. To je pouze odůvodnění, proč útočit na ně s tím, že by bylo dobré dovážet sibiřskou ropu prostřednictvím amerických firem. No. Tak jako to je dneska. A plyn taky. Ve Vladivostoku jsou velký skapáňovací stanice pro ruské země. No, ale Rusko to prodává. A to prodává Američanům a ty to vozejí do Evropy a prodávají to jako svůj plyn s 30-násobným zvýšením. Takže jenom vůbec to kupuje oklikou. To je to samé, jako kdybych já si šel koupit do krámu tady hned vedle rohlík, jo, a oni mi někdo zakázal, ty od toho nesmíš brát, tak ty musíš stavit 50 km, aby si mohl ten samý rohlík koupit 50 km dál, jo. Za trojnásobnou cenu. Za jinou cenu, že jo. Takže je úplně nesmysl, co se tady děje v podstatě. A navíc jsem se taky, pane doktore, co na to říkáte, dočetl, že sankce na Rusko iniciuje Amerika, Spojené státy, ale podle své legislativy se ty sankce netýkají obchodních firm amerických, to ano, znamená, to že tak. Poškozují pouze Evropu. Ano, je to tak a cílem je poškození Evropy. A evropští představitelé s tím vydatně pomáhají. Naprosto. Je to tak, je jako to tak. Zní to bizarně, neuvěřitelně, ale je to zcela nepochybnou skutečností. Nepochybně, to je neskutečný. Další. Dobrý večer, pánové. Prosím vás, nezměnil se strop 40 euro emisních povolek pro domácnosti? Děkuji za odpověď, Tomáš z Vysočiny. Tak já podrobně nesleduji ceny povolenek. Povolenky jako takové jsou teda jako zlo. Zlo, svinstvo. Tomu není co dodat a zejména pokud se s nimi volně obchoduje, což samozřejmě vede ke spekulacím a prostě povolenky je třeba zrušit. Jo. Takže já tazateli musím upřímně říct, že jako ceny povolenek neznám. Nevím, kam směřují, ale není to nic dobrého. Pro Tomáše jenom tohleto, pane Tomáši, z Vysočiny se se měl zeptat ve středu, kdy jsem tady měl, nebo ve čtvrtek, teďka už nevím, kdy jsem tady měl energetického odborníka Ivana Noveského, ten by to určitě věděl, protože já to taky nevím, ale Ivan ten to ví. Takže to taky neumím říct. Tak já bych se zeptal teďka, pane doktore, vás, protože máme ještě 4 minuty času, tak bych se vás zeptal na jednu velmi podstatnou otázku. My jsme tady nakousli tu otázku evropské armády a pak jsme od toho odešli, takže teďka bych rád slyšel váš názor a na to, jak to tam představuju si. Protože v době, kdy ve Francii byly protesty žlutých vest, tak tam na ně Macron poslal vojenské jednotky, které neměly jako výsostný znak francouzskou trikoloru, ale evropský vjeznatý prapor. Takže jak to je s tou, proč tady chtějí dělat evropskou armádu, když máme už jedno na to? No, jednak máme na to, ale prostě je ambice Evropské unie, Evropské komise a těch, co jí vládají, abych byl úplně přesný, aby existovala armáda, kterou je možný kdykoliv kamkoliv poslat, bez toho, aby to schválil parlament členského státu. Navíc ani to na to, jak si se zavazuje, že bude řešit mírovými prostředky. Šárek číslo 1. Jo, takže v tomto smyslu je Severoatlantický pakt málo použitelný, protože členské země jaksi nemusí se podílet na akcích, ani když je některá členská země napadena. Jo, zatímco, a to jsem neřekl, protože těch věcí je tam více, v tom návrhu na změnu smluv se navrhuje, aby útok na kteroukoliv členskou zemi byl vnímán jako útok na celou Evropskou unii. To znamená, že my bychom byli přímo povinni, na rozdíl od Severoatlantického paktu, jak si se zúčastnit nějakých bojových akcí. Jo? Čili, a navíc řada států odmítá se podílet na evropské armádě, nebo jsou tam proti tomu značné výhrady. Včetně moji. Já taky nechci.
No, takže jako tak jednoduché to nebude, no. Já si myslím, že k tomu nedojde. Myslím si vůbec, že to, co se tam teď prohlasovalo, jak si upadne v zapomnění a bude se to citovat v učebnicích politologie, ale že to byla jeden z posledních pokusů vytvořit z Evropské unie nějaký si unitární nadstát. Jo, jakousi čtvrtou říši, co se nepovedlo Hitlerovi, že by se povedlo teď. No, oni počítají s tím, že by tady byla vláda teďka Německa spolu s Francií, což je teda rozdíl, ale já si myslím, že oni ty Francie Němci berou jako méně cenější, tak jak já to vidím, tak ta čtvrtá říše by byla čistě pod německou správou. Zatím no, to tak je. Kdo koho vnímá, to je jiná otázka, to, že má Německo v uvozovkách vůdčí roli, jak oni sami zdůrazňují, to je nepochybně fakt. Z toho všem nijak nevyplývá, že jsou všichni ochotni v každém ohledu to respektovat a tu vůdčí roli uznávat v tom smyslu, že budeme následovat kamkoliv. To ne. Takže uvidíme. Navíc Německo v současné době je oslabeno. Uvidíme, jaký bude vývoj ve Francii. Taky probíhají různé procesy, které nasvědčují tomu, že to tam vláda nemá pevně v rukou. Takže uvidíme. Já si myslím, že se dožijeme v krátké době, určitě v příštím roce a možná, že v několika málo dalších naprosto převratných změn geopoliticky. Já si to myslím taky. Protože tady, když byl posledně u mě Oskar Krejčí, tak jsme se bavili o geopolitických změnách a my jsme teďka součástí historického okamžiku, kdy se těžiště geopolitiky přesouvá ze západu na východ. Ano. Jo, protože takže napomáhá tomu třeba i BRICS a tak dále, že jo? Ale já neumím citovat toho historika, který v 19. století se zesměšnil tím, že řekl, že v budoucnosti se přesune těžiště moci na světě ze západu na východ. Jo? Tehdy se mu smáli, jak říká Werich, blbý se mu tenkrát smáli. Jo? Takže tak to prostě je. Ostatně Čína dominovala světu po celou historii vlastně a vynecháme-li tedy to takzvané období hanby, jak oni říkají, kdy byla Čína potlačena. Takže ten podstatný rozdíl je v tom, že ty země BRICSu jsou velmi různé, mají velmi různý politický systém, různé cíle, ale podstatné je, že oni se soustředí na to, co jim společné, jaký mají společný zájem. Jo, čili oni nenutí ty státy, aby měli takové nebo onaké zřízení, aby se jim bezvýhradně podporovali. Jo, oni se snaží hledat jaksi společný zájem. A to si myslím, že značně zvýhodňuje vůči tomu západnímu systému, kde je snaha jaksi ty ostatní jaksi ovládnout a zneužívat. Jo, protože jste-li v postavení zneužívaného, tak vaše motivace v tom postavení pokračovat je dost slabá. Zatímco jste-li v postavení někoho, kdo těží jaksi ze společného zájmu, no tak samozřejmě máte zájem v takovém společenství se trvat. Oni se tam hlásí už 60 zemí světa. Mě to nepřekvapuje. Tam teď přijali 6 dalších a dalších 50-60 jich tam, do poslední číslo jsem četl 60 států a je to hlavně tím, jak to vysvětlovali Saudové, kteří se tam taky chtějí, že je nikdo nenutí, aby prodávali své produkty za určenou měnu petrodolár, ale za měnu svoji národní, anebo kterou chtějí. Ano. Jo, takže to je konec dolarů a tohle to prohlásil pane doktore Putin v novoročním podivu a teďka nevím, jestli v roce 2016 nebo 2017, když jsem to poslouchal, tak on tam prohlásil, že začne proces dedolarizace. Dedolarizace světa, aby se ta hegemonie narušila pro rovnoprávnost. No, ten proces nepochybně probíhá, ale jak si řada expertů tvrdí, že probíhá značně pomalu, takže
takže to vlastně příliš neovlivní budoucí vývoj, protože za 10 let jaksi ta dedolarizace pokročila asi o 10%, ale je dost možné, že se podstatně zrychlí. Ale ti, kteří mají velké zásoby dolarů, samozřejmě nemají zájem o rychlý úpadek hodnoty dolarů. Největší zásoby dolarů má Čína. No právě, jo, čili ona nestojí za to znehodnotit dolar, pokud ho mají. Ano, proto se taky toho snaží zbavit. Taky investují do toho Afriky všechno, to platí dolary. No a nakupují zlato. Nakupují zlato. Tak, vážení přátelé, máme po 9. hodině. Pane doktore, děkuji, že jste i v tohto strašných cestovních podmínkách dorazil do našeho studia. Já se zase za čas ozvu, až budete mít čas, to se domluvíme, abychom popovídali, co je nového v té Evropské unii a v tom vývoji. A přeju vám za prvé, ať se vám to práce vaše daří v Evropské unii, v Evropském parlamentu, a za druhé, a to velice hodně, aby se, a právě proto vás budu taky zvát, a abyste uspěl příští rok v těch evropských volbách a znova, jak říkali naši posluchači, jste tam mohl bojovat za nás. Tak uvidíme, jaký bude vývoj. Děkuju za pozvání a přeju i posluchačům příjemný zbytek večera. Tak to je od nás všechno. Přeji taky dobrou noc. A já předám po písničce vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.